Dobrý, zdraví vás Jacob, největší kokot z Kroměříže, a já vás vítám srdečně u dalšího videa z Mafii 2. Takže vlítneme na další příběh, teďka máme, mám pocit, že kapitolu 4. nebo 5. nebo 6. 3, 4, 5, 6. Takže 6. kapitola je, že jsme ve vězení, věznici zavření, vole, takže jdeme na to, kámo. Střední. Jo. Vězení, no. Co už, nějaký buzerant nás nabonzoval z pumpy. Parcha, ček, to se do toho zvíme. No, kdyby šel zezadu, tak je to lepší. Vito Scaletta? Yeah? What's it to you? You're under arrest for the illegal distribution of federal ration stamps. You're coming with us. Listky, no? Je to ono. One of the gas station attendants ratted me out. The guy fingered me and they strung our mama into telling him where I was staying. But they had no idea who I was working for and I wasn't about to tell them. Buzici. Henry was able to get me a lawyer, courtesy of his boss Clemente. I was up Schitt's Creek, but at least I had a battle. Could have been a hell of a lot worse if the feds knew about any of my other activities. Na. Considering the fact that you stole national resources at a time when our country needs them the most. And that's the gravity of which you, Mr. Scaletta. The guy was good, but even he couldn't get me out of this one. It was a lost cause from day one. 3 months later, they handed down the verdict. Vittorio Antonio Scaletta. For your crimes against the people of this city and of this great country. This court hereby sentences you 10 years in a federal penitentiary. 10 let, ty vole. Jsi asi posral v kině, ne? A tak, tady stejně nebudem dlouho, takže v klidu. Stejně zajímalo, jak mě s toma ti, nebo ti lidi s toma vytáhli z té vězení. To mě úplně zajímá, ty vole. The federal pen. Thieves, murderers, child molesters, they're all here. The worst of the worst. All right, get in line, gentlemen. Follow me single file. And no monkey business, or else. No, je to mazec, no. Tak jdeme. Pomalý a jistě. Luxusní boty, kámo. Bouchačky všude možně, vole. Tady nějací šmejdí, Vojtalové, nebo Vietnamci, vole. Tady negři, klasika. No, žádné to není peříčko. Podle mě. Tak jdem, kreténi. Sám si kreten. Chceš mít problém, skurvisinu? Jo. Ja, copa, neumíš anglicky? No, já tě naučím. Tobě se to snad líbí, úchyle? Teď se zvedni a padej zpátky do řady. Prosím. Makej. Hej, frére, nenuť mě to opakovat. Zpátky do řady. To se nedělá, kámo. Parchante. Pohyb. Já bych zabil nejradši, vole. Tady mi čumíš, vole. Tady zastav. Otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti.
Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete secakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umejt. A teď do řady za mnou. No jo, no. Vlasy. Jo. Vítejte v salonu, dámy. Budou z vás ze všech úžasně. Nebude krasavec, vole. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zavři hubu, plešouné. To je jaký dobrý. Už jdeme. Ty mě zbouchne. Fajn, tak do toho. Nebouchne. Hej ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Poslouchej bachaře, a jdi dál chodbou. Já ho zabiju a bude klid, vole. Vy to schvaleta, ostříhanej. Krasavec. Je to opravdu krasavec. Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Za mnou. Jdi za bachařem. Však jdu, ne? Čekám tu sakra. Moc na mě nekoukej. Aha, ty vo, tady bych, kámo, nechtěl tady skončit. To je tady hrůza, vole. To je bůda, ty vole. Zásnou, držte hupy, debilové, jestli víte, co je pro vás dobrý. To je hrůza. Sodoma, komora. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. No to jo, kámo. To ti věřím. Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. To kámo nedá. Kapitána Stouna bude jakékoliv násilí znamenat, že všichni zúčastní... Hledám Lea Galante. Dej mi kurva pokoj! Tak si naser. Hledám Lea Galante. S tebou se bavit nebudu. Se nebav, no. Zmiz, hajzle. Takže kdyby to byly jen 2 roky, tak by to bylo... No, netváří se moc přátelsky. Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat? Táhni do hajzu. Jo, tak jako tady ti nikdo pomůže, ty vole, tady zrovna v base. Hele, hledám Lea Galanta. Nevíš, kde bych ho našel? A jo, starý děda, furt hraje šachy. Šachy, jo? No jasně. Tady, že jo? Já tě znám. Ty seš ten skurvený Tadyan, co byl s Barbarou v klenotnictví. K týhle pekelní díře jsem kvůli tobě. Skončil jsi za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Jo, on byl v tom, no, v klenotnictví. Bůh fakt existuje. Evul. Sledě se, ty tadyanská svině, abych se ti mohl pořádně odděčit. No to jo, a jestli být se neumíš. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? Nechci, kámo. No pojď, kámo. Tak pojď, ty přerostle, jdeme. Na, ha, ha, ha. Staneš pod lámě, ty smrde. Heh. Co tady samej negr, ty vole. Tohle bude snažší, než když jsem rval brambory tvý mámě do prdele. No jo, no. Galante. A jsi dobrý, ty vole. O'Neill, jo? A je dobrý. Ratatata, sakra vrata.
Počkej, no jo, pojď, kámo. Hele, mě jenom štve, že prostě není víc kapitol z armády. Je fakt škoda. To má 12 kapitol, takže dejme tomu, že to máte dohraté za 12 hodin. Celou mafiu, vejku. Ale dobrý, no. Ustup! Slyšíš mě? Od sebe! Vypadněte! Oba dva půjdete do díry! Díra. Budete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Hej, v prdeli. Zasnout! Zasnout! O'Neill mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. O dva dny později. Jak dlouho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Kamarád. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuji se Leo Galante. Prý jsi se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prý byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neilla. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neillovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle nabídce nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. Jo, no, budeme smlátit, vole, jo? Tak ono většinou se jenom vězení mlátíte, vole. Nic jiného tam neděláte. Dneska budeme pracovat na protivnících. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, Pepe. Chlapi. Tak do toho. Pepe. Už seš u... Na něj, vole. Pepe! To je dobrý. Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! Sakra, je dobrý. Je dobrý. No podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Nekecej. Proti úder, jak je to prostě? Přitržení mezerníku. Teď? Proč, jak to má být? Teďka, ne? Pěkně, chlapče. Pěkně. Pěkně. Ještě dvakrát. Ještě jednou, Vito. To muselo bolet. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi. To by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. Dobrý kšeft. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl. Vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzeran Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fůšek a... Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luca co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej.
Promluvíme si o tom někdy jindy. Čekej. Hej, jak to jde? Jak to jde, Vito? No já to, jsem Sal. Dalších 20. Dobrá práce v ringu. No jo, no. Jak se máš? Jmenuji se Vito. Jo, to jo. Nechceš si zaboxovat? Jo, proč ne? Je tak dá. Tak jo, jdeme na to. Fajn, ber to s klidem, jo? Nejsem profík jako ty nebo Pepe. Zaboxovat, no to jo. V... No ta, tak jo, jdem na to. Teď zaboxovat. Jo, to jo. Jo, tak to bylo dobrý, tady jsou dobří chlapi, si myslím. Je tak dál. Kámo, jaký jsi slabej. Ani jeden úder ještě. No ta, dalších 20. Jo, asi stačilo možná. Počkej, jak to ukončím? Nevím. Už to stačí, ne? Jdeme dál. Jo, to jo. No tak, boju jako... Chceš pokračovat? Jak to, že starý Galante ví o boxu? To by zatím možná stačilo. Nevypadá na to. Fajn, jak chceš. Dobrá práce v ringu. Ještě no, trochu a budeš připravený na opravdový boj. No, to víš, jo. Dobrá práce s tím. Rád, že tyhle boje organizuje. Všem udělej laskavost a zlom tomu čurákovi krk. Zlom jim krk, neboj. Slyšel, že je tady za to bejval nejvíc. Dávej bacha, kam jdeš, Kvajlo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Vů. Podvodník? Vsadil jsi na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Vů odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Vů, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Číňan, pejžebřík, vole. Žlutáci jsou rychlí malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Dobrá rada, kámo. Hele, dostane mi to koláček štěstí, až toho Číňana sežere k snídani. No, protáhni se. Děláš dobře. Pojďme, ne? Mimo samý sval, ale... Poraz svého protivníka. Porazí, vole. Na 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 na. Kopni ho do hlavy, takhle, dej na. No jaký slabej, vole. O ničem, o ničem. Zabij ho, pěstí do zubu, kolena... Samej sval a o ničem, vole. Umlaď ho k smrti, bij ho, bij ho. Dělej, pojď. A je to po něm, bum. Vyřešeno. To by se nestalo, kdyby použil styl tygr. No, no. O týden později. Jo, já mám pocit, že se budeme tak měsíc maximálně v té vězení. Dobrý. Nebo nevím, jak dlouho. Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Jaká práce, počkej, teďka nevím, jaká tady je práce. Jenom vím, že mi chce někdo ojet prdel v koupelně, jakože v umývárně, mám pocit. A to až potom, se mi zdá. Asi, ale těžko říct, no, nevím. Kámo, je to dávno už, co jsem hrál Mafii 2. Hele. Tady Vito má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Má den volno. Budeme ještě trénovat? Tak trochu. Uvidíš. No jo, no Galante je kamarád. Velký kamarád. Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od Černých hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem.
Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak pojď. Počkej, já mám pocit, že Pepe potom ho zabijou. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Helemese, skoro je mi toho bílýho hubeňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připraveni. Smlaď svého protivníka. Jo, zmlátím. Stará bába by mi naprášila. Kecáš, vole. Jo, tak se to dělá, brácho. Hele, ať prohraje nebo vyhraje, v životě se ten vůl nikdy tak nenazvěl. Na. Pradelna, ty vole. Tady prad, vole, hovna. Hovna a smetí. Hej, Vito, ukažte mi mizeru. Však bude to v klidu. Spí při práci, jako vždycky. Teď, Vito, chytni ho, tak jo, chlapče. Má stejnou šanci vyhrát, jakože někdy budeme mít bráchu v bílém domě. Stačí, ne? Taky si myslím. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bacha zde! Co tady sakra děláte? Vy si tady snad hodíte na vzájem péra! Pojď sem, skele, to máš návštěvu. Máš návštěvu. Maminka přijela. Do jinej. Nebo ségra. Ahoj, Vito. Hej, Franky. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuju. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak jsi tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dár. Vito... Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Vypadá to, že už budu muset jít. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. No, ten má tak... Ten má peněz o hodně, vole, u Joea. Ach, jo. Tak jdem, skeleto! Ty hajzly se sami neumejou. Nevěš do prdele, vole, se buzeruješ, kurva mě, vole, kapitána, vole. Jo, teďka budu hajzle umývat, že se mi zdá. Hehe, hajzle umývat, vole. To kámo nechceš, vole. Zadarmo, hajzle umývat. Je. Kdy jak posranej, vole. Tady má, jo, jakože. No, pojďme. Nazdar, krasavče, jak se máš? Zahrajeme si hru, zahrajeme si honěnou. Ne? Tak ne, no, sorry, vole, že jsem se zeptal vůbec. Nebude žádná honěná. Takže ty seš nová uklízečka, jo? Pojď za mnou. Jo, pak se budu vlastně tady umývat a potom, no jo, jo, to je ono. Jsem ještě neviděl se umývat v trenkách, vole. No jo, no, stane se. Hej, tady to máš. Sklidněte se, všichni! A pohni sebou. Hnus, vole, fuj. Fuj, to bych to nechtěl umývat, vole. Takovej hnus fialovej. No jo, no, kámo. Se musí makat. O 106.
Další hajzl. Oj, pochcené hajzle. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Šulina. No. Aumate. Hele, tenhle je ještě špinavý. Vydrhni ho znovu. To je tak pochcený maximálně. No a uklizečka. Ještě něco? No stačí už, ne? Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve sprše. Slíkni se a umej se. Byl bys tak laskavý. Tak uhni, ne, stává, ale... Je samej sval. Skaleta. A jdu sem. Leva. Bez mydla. Na ostro. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky. Máme tady jednu prácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Prácičko, tě mám prácička, vole. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrý, nebo po zlý. Vyber si. Ty buzíku. Mám lepší nápad. Jdi omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám smeták. Takže to chceš po zlý. No co jako, vole. Je čas na zábavu. Ty mě zmlátíš, jo, jaký tlusťoch, vole, no. Už teda vedle jak prase, vole. Kurva, to je hláč, co? Pohni to, ne, nemáme čas. Ha, prasata, vole. Nikam je slabej, vole, pomalej. No. Mohlo to jít mnohem z nás. Tuc, tuc a tuc. Pořádně, teďka kopni, jo? Tak to má být. Ty buzíku. No dělej, no. Ty vo, to je hnus tady, smrdlové všechno. Špinavé, neumíte. Jo, kámo, abych nechtěl skončit ve vězení. Absolutně ne. Nikdy. Kámo, nikdy. Nikdy. Na na na. Tak ještě? A ještě. No, lehká práce. Hej, co se to sakra děje? A kde je Frank? Zas, vole, furt mě mlátil jenom, vole, blbci, vole. Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti přišlo dneska. Měl bys si to přečíst. Vypadá to důležitě. Zemřela, no. Se mi zdá. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar. Šly všechny moje prachy na pohřeb. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho.
No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zdom vás, kluku. Že mě ho zabijeme. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Jo, ono zabije, no. Hej, O'Neill. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. Co je ty šmejde? Pojď sem, Mařenko. No pojď, kámo. No jo, no. Tentokrát je bachaři nezachrání. No spíš tebe nezachrání nikdo, demente, vole. Znovu silněji! No jo, no. No zaber, ne? Tentokrát tě dorazí. Pěknej pokus, Mařenko. Teď. Ještě, pojď. Tak to asi nebude fungovat. Silná rána. Až moc silná rána. Máma mě fackovala silnějc. Hej, běž do prdele, furt, kvě píčovin vykládat. Jako ten buzík nemi vytáhne nůž. A je to v prdeli. A už nemůže, no. No co je, a bum. Sráčí, vole. Kurva fik, co seš tak rozčílený? Musíš se víc snažit, holčičko. Prý víc snažit, no jo, to jo, vole, no. Seš, zkus to znovu. Seš kokot, vole. No pojď. No ještě. A furt nic. Ty seš sráč s nožem, vole. A je to. Drž hubu. Vyřešeno. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat. Apartmá. Tak co ví to? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se. Ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malgor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe,
Pojď sem a ochutnej. Že prý apartma. Hele, tak máme půl hodiny. Jo, to by asi dobré. Stačí. A už jsou venku. Galante wasn't lying. He called in a few favors and arranged for me to get out early. Knocked almost 4 years off my sentence. Počkej, o 4 roky? Now Joe used to come visit me and, you know, kind takže of on seděl 6 let? On the outside, but I tell you, as soon as I walked out of that prison gate, it was like a whole new world. Asi? Kravina, ne? Tak, zajdi za Joem. Jo, tak ale tak ten mi ožrali jak dobytek, vole. Tak jo, no tak jsme zpět. Jo, už máme léto, už je teplo, vole, takže pohodička, lážo, plážo. A jo, no kámo. Lepší než sníh zasranej, vole. Vždycky lepší teplo, ne? Hele. To je naše Kunda, vole. Nechoď ke mně tak blízko. Nevěď o prdele. Není doma? Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. Miliony. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi si jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli zatímco se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj nový bejvák. Počkej, to je byt nebo ten barák? Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Mám pocit, že mi ukáže barák, nebo byt? Jasně, nebo to je byt a potom je barák. Kolo, tak asi jo, že? Hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš. Tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. Ukaž to. Jo, tak nějaké autíčko si vytáhneme. No jo, no. Tak, to si vezmeme. Cože, to ještě funguje to auto? Ty až prdel, ne ze mě. Takovej zgarb. Je fajn mít tě zase zpátky. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili... Jo, takže my jsme byli zavření 6 let, no. Jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt. Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to už pár týdnů. Právě toho se bojím. Nějaký aspruser, ty vole, dobrá grafika, kam. Hele, já jsem zjistil, že Mafia 2 je natočená o 2 roky později než GTA 4. Tak tím je lepší grafika. Nevadí. Jo, takže my jsme byli zavřeni 6 let. Taky to je docela hodně 6 let, kámo. Fajn, to je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horní tady? Pace. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný kvádro. Tam tě nepustějí, když budeš vypadat jako uprchlej trestanec. Takový místo se mi bude líbit. Trestanec, to je uchyl. Počkej, tady má ne. Tady je asi garáž, podle mě.
Jo, asi jo, no. V nejvyšším patře. Jo, v nejvyšším patře, kámo, to potřebuju. Na na na. Tak jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. Ej, jo, prdele. Jak vidíte, v bytě je i telefon a neplatí se za něj příjem. A tak v pohodě. Dá se to. A tady je koupel. Čistá a moderní. Čekej, sendvič si dáme. Mám hlad, ne? A tady je hlavní ložnice. A postel pána domu je pohodlná a je v ní dost místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. To je tak pro čtyři, ty vole, maximálně, pro čtyři lidi, vole. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jiným klientem. Prozatím nashledanou. Tak jo, nashled. Jo, kdy odejdete? To je taky špinavé tady všechno. Jo, tak dá se to, přilgí se do obleku. No, to se to. Kam, kde je jako balkon? Balkon neexistuje? Asi ne. Dobře. No, veď do prdele. Prý, kdy odjedete. Má rychlovka, tak nějaký oblek, jo, kolik je hodin? Máme 41 minutek. Tak jo, no. Počkej, kde je jako Joe? Mě utekl? Asi jo, tak počkej. Domov? Jo. Nějaký oblek si vezmeme a pak to asi ukončím. Podle mě. Uvidíme. Simsalabim, čáry a kouzlo neovlivníš. Jo, jo, grafika pěkná, kámo. Tak je to 10 let, GTA 5 je 6-7 let. Takže o 3 roky později, no. Ej, to špatné. Máme výstup, ne? Tak. Nějaký oblek, jo, ty vole. Hele, tady kunda bych ho ojel ze zadu, vole. Hečka. Ne, tak ne, no. Čekej, to co je? Co pak to bude dnes? Košile, ne. Kožená bunda. Oblek. No teda, výborně vám to padne. Kaš? Jo, to by šlo, kámo. I klobouk, to je jak nějaký ten, to je jak nějakej... Mějte se a při... To je jak ten, ty vole. Jak se tomu říká? Teď si nespomenu. Pasák, vole. Většinou sako a klobouk je pasák, vole. Jo, jo, je to tak, kámo. Já mám pocit, že to bude nějaká, nevím. Já si už to moc nespomínám, jak jsem hrál Mafii 2 naposled, ty vole, no. To je tak 7 let zpátky. Možná 10 let, 8 let, co já vím. Já jsem to hrál vlastně, když jsem byl na střední, takže... Teďka moc, kámo, nevím, no. Bohužel. Bohužel. Ale je škoda, že to má tak málo kapitol, málo misí, no. Škoda. Velká škoda, no. Co už. Teďka už nic, no. Kurva, to je oblek, vole. Je prostě na pána. Co chceš? Jsi požralej? Jsi svetovanej? Pasák, vole. Nebo žralej, vole. Jako dobytek. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobej matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo, tak. Za chvilku uvidíš.
Už jde. Hej, Joe, hey, Eddie, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to. Jo, už vím, my půjdeme do bordelu, se mi zdá, vole. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Já mám do bordelu, jo, už vím, jo. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků. Tak co, Joe, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen víš, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřá. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě. Jen do bordelu, vole. Jen se ožrat. Je to tak, no. Dobroš. Tak jo. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo. Až to? Pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Bordel, vole. Jo, tak na uvítanou, ne, do bordelu zajít. Jasná věc. Kamo, ale 6 let by zavřený, ty vole. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chyběl? Svoboda. Jo, ale kromě toho. No však víš, klas, ženský baseball, takový ty věci. Přihozívá, he. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo, Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli si zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to para. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Klidu. Počkej, ale však do bordelu se chodí v noci, ne? Ne přes den, no kolik hodin? No, slunko už zaleza, takže bude tak 8 hodin, no. No jo, tak dobroš. Jseš na červený světla alergický, nebo co? Jo, jsem, vole. Alergický, jak jsi viděl. Víš ty, vole, že jezdíš jak moje babička? Je ten bordel tady? Jo. Hele, tady musím asi potom vypnout zvuk, no. So I talked to Leo Galanti about you, Vito. He said you were a real stand-up guy and he told me all about the shit that Clementi tried to pull on you guys. But between you and me, why'd you get into that line of work? I mean, we all got our reasons. Well, Yeah, yeah. Because, you know, I don't want to end up like my old man, and, Oh, no. Yeah. Look, I figure nobody's gonna help me, so I gotta help myself. You do. Oh, okay. Yeah. Okay. Scram, baby. So, Vito, listen. I work for Carlo Falcone, and, we're looking to expand our operation. Joe's been working for us for a while now, and, since you're a friend of his, we'd like to extend that offer to you as well. What do you say? Yeah, sure, I'm interested. All right, let's drink to it. Here's to you guys. Right. And to a bright future together. Touching down. I can't be drinking too much tonight. I got some business. Jo, to říká po třetí, ty vole. Škoda té hudby, no. Musím potom vymazat tu hudbu. Asi. Asi určitě. He's into, you know, astrology. You mean astronomy? Fuck you, you fucking cum dumpster. Sorry, ladies. Looks like I gotta get going. Zamrdal dvě buchty, vole, a je to dobré. You wanna use your mind. You fellas ready to go? Vito! Yeah, let's go. Hey, get up, Joe! V
vlastně rozčepířené, vole. Pusinku. Tak, teďka bude mrtvola v autě, vole. Hej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva ví ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Dyť na ní čumíš, si vožralo. Fakt jo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmíň namrdanej. Jo, hele Joe, příště víc kunt míň chlastu. No ale pojďme. Fakt namrdaj nějak sisel. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? S Mejdlem ve sprše. Se posral. Co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? Mrtvola v autě. No jo, taky to cítím. To bude Franky poc. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, workly znamená skurvená práce, ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, pohoda, něco vymyslím. Co řešíš, jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Jo, kámo, to jsou dobré keci, vole. Máš lopatu? Jasně. Lopatu mám, já budu makat jak buzerán, že? Je vyhrabaná, jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Bože, potřebuju se nadechat vzduchu. Ten smrad mě fakt kurva zabije. To je v prdeli mrtvola v kufru, vole. Ale tak stane se, no. Hele, tak asi ještě uděláme... To chlapa zahrabeme a bude konec, okej. Zastav, hned budu blejt. Prase, vole. Auto poblud, vole. No, no kámo, nechtěl bych, to už neumíješ moc dobře. Pozdě, Vito. Ale sakra, Eddie, to kurva smrdí. Půj, ale je to jeho kára. O tom auto vyhodí. Jo, ale ten smrad, ten další smrad, horší to může být, jen kdyby se ještě posere. Ček, to se posere, vole. Popluje posere, vole. Prej, kápo. Úplně kam si až do lesa, že? No jasno, no jasné, no. Tady je ten malíř, tady se mi zdá. Ne, já jsem skurvený malíř. Skurvený malíř, vole. Na na na, stopka. Stopka neexistuje. Jdem přes stopku. Po každý, přes stopku. Šalalalajlalaj. Kurva. Tak, jsme tam už skoro? Jo, vlastně, že budeme už. Parkoviště. Kam si do lesa? Tady pěkné auto. Fakt je to, nenapadne ty vole sem jet v noci. Až moc. Kámo, já musel jsem rozbít tady vrata. Železné.
Tak, kam teď? Tak jo, jsme tady. Vito, otevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane Bože. Tak kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. Tak budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrá? No ty dojnej, ty vole. Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Hej, chlapi. Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí. Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuji. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Dobré, no teda. Když tak zahrabal. Je ta díra? Nevím. Že by už tam trava rostla? Pochybuju. Tak jo, no. Tak jdem zpět, že jo. Oni zpívají. Bože chudák. Asi jo. Počkej, ale doufám, že není puštěné rádio, vole. Asi ne. Kurva, strom. Strom je kamo nebezpečný. Strom vždycky tě zabije. Znásilní, vole. Kurva. Kámo, já fakt nechtěl odvez ožralý zpátky k Joeovi. Jo, jemu chrápat tam na zemi se mi zdá. Asi, ale nevím to jistě, no. Na na na. Ty vole. Kámo, tak to bylo offous. Až moc velký offous, no. Hele, já si myslím, že to dopadne tak, že půjdem zavést a půjdem dom, že? Vyspať se. Určitě, podle mě určitě, to bude další kapitola. To je zpívání, vole. Na... Taková běžná rutina. Že jo? Taky si myslím, že jo. Kámo, je to velký shit. Je to obrovský shit. Víte, co je nejhorší, když jste ožrali a zpíváte? To je fakt nejhorší, co může být, vole. To je fakt nejhorší, co může být, vole, podle mě. Podle mě, vole. Ještě plus do toto blbé keci, vole. Je úplně v prdeli. Policajčí paráda. Kolik mám peněz, ty bude málo. Nic nebude. Kámo, nemám prachy na pokutu, takže na to prcám. Ve velkým štýlu. Uhuhu.
Revive Sight. Hej, já fakt nemím řídit, vole. A to séru, vole. A je to. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jseš dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak. Měl jsi dost, Eddie. Půjdeš do postele. Jsi nepřekvíš. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Jo, paráda. Jo, kapitola 8. Dobroš, takže bych to asi ukončil. Ty už 8. kapitola. Ještě nám zbývá tak 4 kapitoly a je konec, že? Tak jo. Tak hele, já bych to asi ukončil nejspíš. Takže... Pokud se vám toto video líbilo, dej tam like, odběr, koment, sdílení a určitě se potkáme příště. Tak si mějte krásně, skládejte básně a 8. kapitola. Dobějí!